Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Nazdar fekálnici, máme tady frézování. Tak, tady je byt v bytovce v horním patře. A máme tady odpad, ve kterým je vodní kámen. A to zavřu. Do toho vrchu něco nespadlo. Tak, být v rekonstrukci. Bohužel asi nebudu mít vodu, takže budu frezovat na sucho. Tak a to vede z vrchu a vede to sem. Takhle. Vlastně jedno patro nad nama a další patro. Tady je litina a po tu litinu to musím vyfrézovat. Nebo vyfrézovat, zbavit to vodního kamene. No. Takže jak to opadá, tak to opadá. Takže fekálníci. Tady jsem si vytvořil zábranu, aby mě to nepadalo dál. Ale v tom bytě by nikdo neměl být, takže v podstatě sem spadne jenom to, co si tam pustím já. Žádný nugetky, žádná voda. Tak uvidíme, snad je to pravda. Nahrávání. Ani možný. No, musíš na očučku. To bude teda ale hafovo. Tam je hadra. A uvidíme, ty řetězy to namotají. Jo, to je asi hadra. A nebo krápníky z vodního kamene. Ty vole, tam toho je. V 5 metrech, zhruba asi, je do toho potrubí. Tady. Trubka na kondens, tomu se musím vyhnout. Jinak jestli mě to vezmou ty řetězy, tak to rozštípou. Doufám, že toho pod tím vodním kamenem není víc. Jo, na sucho to bude hrozná sranda.
krásně vidím. To je kvalitní blatičko. To je kvalitní blatičko. Na co pak jsem to tam najel? Ale je to měkký. Což je super, zatím je to měkký. Nic, asi půjdu dolů to vybrat. Jo, to je pěkný blatičko. Musíme jít do sklepa, vybrat to. Pořádný bordílek. To je humus. Ty vole. Ale padá dolů, to se drží na stěnách. Ano, to se drží na stěnách. Ach jo. Jenomže já do toho nemůžu pustit vodu, to tady všechno pochvistá ven. Nic, zkusíme to zbavit toho nejhoršího na nosu, uvidíme.
dolů. A to už vypadá dobře. Jak řekli, tam toho je ještě spousta. Ale to je tím, že jedu bez vody. Bohužel. Ale tady by to všechno zateklo do toho. Já to stejně pak budu muset nějak vyřešit. Narvat do toho sitko, tady to prodloužit nějakým HTčkem a prostě to vypustit, zkusit to vypustit tady do kyblu. Potrubí vypadá velmi dobře. No, tam je napadaný hlav vodního kamene. Jo, není tam toho málo. I vole. To mě zůstává všechno v té trubce. I jak je to mokrý, není to suchý, tak to nevypadává dolů, ale prostě to tam zůstává. Hold, každý potrubí je individuální. Kdyby to nebylo mokrý, nebo kdyby ten vodní kámen byl tvrdší a nebylo to tak, jak to je, tak to prostě spadne dolů, zůstalo by to tady viset, tady bych to jenom vybral. Bohužel takhle to tady u tohohle odpadu zrovna nefunguje. Má to výhody, že to jde krásně ven, nevýhody, že to uspává to potrubí, budu potřebovat prostě pomoct. Takže jsem volal kolegovi instalatérovi, pro kterého to tady frézuju, přijede a pomůže mě s tím, protože někdo musí být dole ve sklepě a vybírat ten bordel, hlídat to tam. Pájo? Nazdar. Páju, tady máš taky, nebo jsi přijel sám? Já mám dole sítko, mám tam trubku, víš, ale je to takový na hovno, lítám jak idiot. Teď mi to spadlo dolů. Lítám jak idiot ze spodu na vrch, já to tam dolů musím jít vybrat teď. Točíš, jo? Jo, točím, ale já vás odsud vystříhám. Mě tam můžeš nechat, se na sebe podívám aspoň. Já se dívám furt na Dívaj se, no vida. skoro všichni. Krásu, tak to je dobrý. Toto zapřu. Když se jdu podívat, jak to tam vypadá, jsem musel frézu zabrousit tu a teda zabrousit, uřezat kusy čál. Ale krásně to půjde vyčistit, jo, to je ta dobrá zpráva, jo, to hrozná jepačka. To je mokrý a to se lepí na stěnu, vole, jak sopela. Bez vody to nejde dostat. Tady to teče pěkně, jo. Ale já už tam vodu, jako já mám vodu do toho, akorát, že musím mít ten idiot mezi vrchem a spodem a vybírat. Já jdu pozdě, já vypalím. Ne, neřeš to, Pájo, to je v pohodě. Já už stejně vím, že mu nebudu účtovat více 2 hodiny práce, protože jsem na vás čekal, ale já zase nesu svině, jo, takže... Jo, začnu. To je potřeba takhle vybírat. Hele, kluci, nevím, kdo bude tady, tady máte světlo, pevný rukavice, protože tam je vevnitř ta sítka. A posvítně dovnitř, vás posvítím. Hele, on ten měkké, to blatíčko,
tak buď vyplave tady, něco tady asi vyplavalo, možná, nebo to ještě od předtím, a jenom vytáhneš sítku, opatrně, já doufám, že to nebude padat dolů, no, snad ne, a nebo můžeš strčit ruku dovnitř, pokud tu máš menší, ale já nemám. Já jsem si musel nachystat sítko, že jo, se podívej, flexu, ale řezal jsem jak steklé. A to je právě to, tam uděláš půl minuty, pak letíš dolů a zase na vrch a furt takhle. Dobrý, tak. Hele, světlo vám tady nechám. To. Já budu na vrchu. Já ti budu, vždycky zastavíš a to vybereš. Zavolej, když zavoláš do té rory, já tě určitě uslyším. Stačí zařvat stop, jo, a hotovo. Kdyby byly potřeba rukavice, cokoliv, stačí říct. Jo. Všechno mám v autě. Mám teď vole novou mašinu, mám dvojnásobné průtok vody, tlak jak kráva, dálkový volárání pičoviny. Týden toho mám naširokovaný v autě, jo. Jdeš do koho, ale ty si No, hele, co mám dělat? Jako když čistíš Color Profi, je tam 50 metrů dlouhý potrubí ve 125, tak to už je v prdeli. To jako to už potom v tom průtoku těch 15 litrů hudláš. Jo, byl tady vlhčený ubrousek ze spodního bytu. No. Tam krásně tak hajal. Je někde tady dole, asi ho vytáhne. tak je to dobrý. Ty jsi taky gynekolog. No. Tampony, vložky, ale všechno jsem to asi tahal ze septiku. Já jsem šel napojení do kanalizace. No a až jsem se tam mordoval, konec teda ve finále jsem šel přes kanálek, vlastně v pusť v podlaze. A měli to vytažené, nevím, jestli jsem to video nezveřejňoval, to bude teprve zveřejňovat. Tak prvně jsem šel toho 100 dolů, tam jsem projel asi, já nevím, do nějakých fakt 5 nebo 6 metrů, nebo 7, nebo kolik, říkám, to není možný. A furt se mi tam držela hladina, ne, pořád tam byl bordel, říkám, tak je tam blbé spát, nebo někde něco, tak jsem to vzdál, říkám, to nemá smysl, zkusím teda protáhnout jenom od té vpusti, protože bylo jasně, že se to napoje do té 100, tak to bylo hladina vody, vole, říkám, dobrý, jak jsem našáhl v půjď, říkám, tak to by tam ta spirála mohla projít. Tak to bylo dobrý, vole, spirála tam prošla, jenomže. Já jsem tam pustil 4 metry, říkám, to do prdele není možný, to vychází, víš co, máš od určitého potruje, zase nevíš, kam se to točí, kam to mají navést, říkám, pustím tam ještě další 2 metry spirály. Jsem zajel do toho asi nejspíš pravděpodobně, jsem se dozvěděl potom od té prodavačky, my tady máme septik, když se to uvážilo posledně, to já nevím, to už jsem tady pracoval, ještě se to nevyvážilo, říkám, bedva. Jsem se na to namotal ten povod, volal jsem to spirálu, nemohl starvéna. Takže jsem skal v půště, abych ho vytáhl ven, mordoval jsem se s tím teplem. Jo? Kondom, vložky a i kondom tam. Myslím, že tam byla i kondom, ale nevím, jestli jsem to natočil, ale myslím, že ne. My ty kondomy známe z prodejen, ale tam fakt nemají sedět, ale tak šukají. Hele, a nejlepší bylo prodavačka mi říká, protože byla taková starší, říká, já už vložky nepotřebuju. Jo, takže víš, že to bylo taková, ty si se chceš podívat, jak to funguje s tou kamerou, to můžeš klidně za mnou, budeš mě volat. Tak já to znám, vole. Já to znám, a to mám načtenýho. Já jsem se teďka, vole, díval na to, jak tam byl ten dopoj, vole, ten krk. Jo. Jsem čumě, říkám, jo, i tohle lidi dělají, jenomže víš co, u toho prostě nikdy nevíš, do čeho vlezeš, že jo. Tak já se napojím takhle, to vypadá, že už tam žádnou kapku nemáme. Tak fekálnici, už je tady kolega instalatér, mimochodem taky mě sleduje. Teď už slyšejí na kameře. Já vím, že můžu, já jsem tam vlastně popojel, takže já jdu dostanu kameru, vidím, jak to bude vypadat u Pavlíka. Hele, je blbý, no, prostě odezíráš. No nesmí být hlavně ucpaný, protože ono, jak z toho ten bordel padá. A výborně, vidím sítko, vidíš? Vidím sítko, takže já pojedu na vrch a teď zase potřebuju, abych nevzal řetězy. Já jsem měl napojit hned na tu baterku, byl klid, vole, sundat to a napojit si sam svou hadicu přes rychlospojku a byl by pokoj. Neřeš to, já mám všechny věci v autě, ale mě už se do toho nechce a ono stačí troška vody dovnitř, jako jo. A neteče to zas tak málo, podívej. Jo, to na to stačí. Přesně. Já se vytáhnu ještě výš pro jistotu a projedeme to čistě jenom řetězama bez kamery, aby jsme dostali dolů bordel. Tak, 2,10 m. No. Pájo, jedu, jo? To mám na 1, máme na 2. A tam je někde, kde to bylo do prdele, tady myslím, tam je ta trubka, já se potřebuji dostat na dnu, takže tady. A jistota, víš, tam je takhle normálně napichlá trubka, já jsem vlastně říkal. PPR nebo něco tam je.
To je nevýhoda, že když tam teče ta voda, je to ve svislým, tak počkej, oddělej nohu, tak tam nevidíš nic. Ono to stíká po té hlavě většinou a ono to teče asi přímo po té hlavě. Já nevím, jestli bych ho slyšel, kdyby zavolalo člověče. Řetězy zatím nevidím, tak je to dobrý. Pájo, dobrý? Ty váho z té trubky neslyším. Zeptej se, jestli chce vybírat. Není ho z té trubky vůbec, on mě asi neslyší. Jak tam teče ta voda, hlavně jak jede ta fréza, tak to není slyšet. Tak asi zavolejte do chodby, no. To se pod kamerou dělat nedá. To teče všechno po té čočce. Zastavil jsem! Jo, já se tam chci podívat kamerou, ale na tom není vůbec nic vidět. No, to je bez šance. Může tam, vole, Na tom není, co? může tam lítá ta trubka, víš celá. No protože jasný, protože to vibruje, to je tak vždycky. Jo, ale to já ještě mám nástavec, já ti to pak ukážu, to je přímo na to potrubí. To znamená, že to nemůže, nemůže to rozbít, jo, to je přímo na průměr Vlastně, já vím. dělaný a to by nemělo tomu potrubí nic udělat. Je pravda, že když to vibruje, to na hovno, samozřejmě to prasknout může. Jo, voda. A já to pojedu bez kamery, protože to nemá smysl, já tam vůbec nic nevidím. Jak tam teče voda, je konec. Já pojedu kameru, asi namotám celý. To nemá smysl. Teď se to tam necíte. Už to zase vyskočilo. Je, tak když na to člověk používá jednu ruku. Já to šlápnu. Ne, dobrý, to je dobrý. Teď bych si typl, že asi na nějakém připojení je to možné. Připojení odpadu ze spodního bytu. Jo, tam půjde, vana. Tam to je připojená vana, hajsik a asi zatím. Hele, asi zatím, hotovo bude, už to nedělá. Ono, jak je tam připojení, tak ono se rozhoduje. Jasně, to hápe, no. Já musím namotat to. Jak člověk zabírá jednou rukou a... Počkej, tak to vybere, já ho to zastavím. Jo. Jo, vybírej, Pájo, voda je zastavená. Děkuju. Už je krásně slyšet. Tam už není bordel, protože já jsem si tímto potrubí měl ucpaný. Tím bordelem. Je to tak něco spadlo, se tady nepamatuji od bočky. Jo, trošku vodního kamene, ale to neřeš. Ono mi tam zapadlo, říkal, to nemá smysl. Hele, to je dobrý, že se to dá takhle vybrat. Akorát další průser, kdyby byla v hajzlu litina dole, tak se musí najít někde po toku dolů nějaká revizní šachta nebo něco takové. Takhle já to nevyčistím. No, ale na druhé straně tu litinu bych pak mohl krásně vypulírovat tlakem. Tak to neujíždí. Jo, je to docela dřina. Ještě jednou, Pájo? A něco říkal. Já nevím,
jsem říkal, tady je, vidíš, kus padlýho, to bylo asi pověšený tady na vrchu. No. Ten toho je, vole. Ty vole. A ještě jo, no. Já jsem to nevynuloval. My jsme tady, já to chci hlavně zkontrolovat, jo, já ještě projíždím to, co jsem ofrezoval, co jsem mi tam, ale podívej se na ten rozdíl. No jasně, no. Vidíš to, jo? Ono by to teďka stilo o těch 25 čísel, takže to ono. Jasný. Pájo, můžem? Jo. Super, tak jo, tak jdeme frezovat. OK. Ale teď se to zase zajebe. Stoupni. Já to musím vymotat. A jak tam nic nevidím, tak najet si to frézo do té kamerové hlavy není vůbec žádný problém. A pak je problém. Uj zase. Já si myslím, jo, ty čteš myšlenky. Pájo, zastavujem vodu, vyber, jo? Já myslím, Pájo, zastavená voda, můžeš vybírat. A je taky klidně možný, že to potrubí je plný bordelu. To napadá dolů, že o to sitko se to zastaví a je to prostě plný. Já myslím, že mě neslyšel. Pouštím vodu, jo? Paráda. No to je paráda, ty vole, když to jde takhle. Je úplně jiný level. Jo, děkuju. Mám to. Co to já stejně nejedu úplně naplno, jo, že bych to pustil a nazdar. Tady se to rozvibruje jak svině. Já nevím, jestli budu moct vůbec tady na vrchu vytvářet nějaké hodnoty. Držíš, jo, děkuju. Já se podívám jenom, jak jsme tady daleko. Já musím zastavit tu vodu, jinak tam nic neuvidím. Ale já bych řekl, že to už budeme tady v tom čistém potrubí. Podívej, tady je to opadaný celý dolů. Vidíš to? Hele, skončili jsme. Jo, to nemá smysl. To nemusí být úplně takhle. Jo, ono fakt, když je to ofrezovaný a nesou tam ty velký nárůsty, záchyty, za který by se to chytalo, tak to vůbec nic se neděje. To pak vrtím, až to vytáhneme. Když to tam zůstane přesně, já to vytáhnu ven, tu frezu vytáhneme ven. A podíváme se dovnitř, protože samozřejmě... Ne, tam je něco, to je buď blbě namotané kabel, nebo něco takového, já to budu muset asi venku na ulici rozmotat a namotat to znovu. Protože to udělá vždycky na koncu, takže tam je nějaký blbý vedení. Nebo něco takového. Pájo! Pavle! Ne, už já myslím, že zatím čistit nebudem. Vytahej to, jde tam to víčko a my to pořádně prolijeme vodou, jo? Já teda doufám, že je to pryč. Ale i kdyby, tak tam byly nějaké zbytky. Nedíval se, kolik toho vybral? Docela dost, ty vole. Jo, tak to je dobře. Průser by byl, kdyby nevybral nic. Ne. Průchozí po průchoznost ne. Mně jde o to, aby ten bordel, co byl na těch stěnách, tak to by byl pryč. Jo, aby tam nezůstal. To by pak byl průser. Tak. A tam je vepředu namotaná ta vložka, vole. Teda vložka, ten vlhčený ubrousek. Pájo, lijeme vodu, jo? On je teď neuslyší, ale to nevadí. Tak. Jo, lijeme vodu! Zavři ten kus! Čistící kus, tak. Já z toho asi moc nevymáčknu. Já jsem ten ventil povolil jenom trošku. A roháček na hajzlu nebyl zavřený, tak jsem ho zavřel, jo? Já teda doufám, že to na tom hajzlu neteče, já jsem se tam nedíval, ale vzhledem k tomu, že to je klasické břetenové, tak by to mělo být dobrý. Tome, hele, já to povolím trošku víc. O malinko. On se nám zvyšil tlak i v baterce a přestalo to týst, což je super. Ne, dobrý, to stačí bohatě. Nepotřebuji víc, už to cáká ven, to taky nepotřebujeme. Jako ideál by bylo nasadit hajzl
a prolít tam 20 litrů vody přes záchod. No, ale já mám tady, já jsem to dostal pak a divím. Ale tuto možnost nemáme. To jsem... Ne, v klidu, to neřeš vůbec. Takhle je to paráda. Zastavíš mě tu baterku, já mám strach, aby mě nevyskočila hadica. Děkuju. Tak. A já si jedu dolů. A uvidíme, co nás tam... Počkej, to oddělám, ať mě tam nekape už voda. Dáme tomu půl minuty, to odteče, ale já doufám, že to bude dobrý. Jak stahal, jednou ty ovčený ubrouský, a to jsem na to čuměl. Jako odkud? Na té faře? No, to byla... Já nemůžu, my nahráváme a já nemůžu ti všechno říct, protože bych to musel vystříhat, vole, ale hele, to byla a byla na rovinu, byla to blondýna, byla fakt a jako roka půl si myslím, že to tam házela ty vlhčáky. Tam jich bylo jak na mrdanech, ale víš co je prdel, úplně stejný jsem tady měl v Boskovicích na vedení, jak prostě z přindu neodtíká nám záchod, říkám OK. Tak jsem došel, oni, že tam byl předtím Zdeněk Učeň, protože já jsem nemohl, já jsem marodil, tak jsem dával číslo na Zdenka Učeňovýho, že tam byli instalatéři, protáhli to, odtíkalo to asi den, a že odsud vytáhli vlhčený ubrousky. Počkej, a to bylo teďka nedávno? Jo, nedávno. To jsem dával já to číslo. To jsem dával kontakty na tebe, tam nejdeš, vole. Aha. Myslím, to bylo na městě nebo někde? Ne, to je něco jiného. Ne, to bylo, co provozuje vlastně ubytovnu. A jak ji prvně dopovím, nám přijel normálně hajzel kompletně vyplavený, protože není šibot, že ho vyplavený, říkám se na vás ještě napojený. No tady asi nic. Říkám, tak vám to tady čistili, jo, a bylo to daleko. Tak jsem tam pustil normálně 21 metrů spirály, nedorazil jsem na ucpávku, nebo v podstatě se nic nezměnilo. Říkám, jako já vám tady nepomůžu, to vede někam, tady jsou garáže, tady jsou bytovky, tady je tohle, revizní šachta 0, nikam já absolutně nevím, kam to vede, říkám, co já s tím mám dělat. Nic, tak jsem vytáhl kyselinu sírovou, melt, zatelefonoval jsem mu, co mám za problém, tak mě navedl, jak mám nalít, 2 flašky stačily na to, aby ten odprovod tíkal. Asi vlhčený ubrousky to normálně rozpouští. Hadry, igelity, vole, normálně máš sáček ze svačinou spláchle v hajzlu, to ti ho rozpustí. Ale funguje to jenom 20 minut. 10 minut probíhá intenzivní reakce a po 20 minutách už je to v podstatě nečinný a po 30 minutách mě říkal ten bodec, že do toho normálně šáhnul prstem a že mu to nic neudělalo. Se to jako kdyby vyčerpá. Takže fekálnici, jdem to zkontrolovat. Nulovat to ani nebudu, to asi nemá smysl. Tady nám ještě něco zůstalo na stěnách, ale to je nepatrný. To bych asi vůbec neřešil. Já doufám, že dole to vypadá nějak tak jako přibližně podobně. Tak tady je ještě, ale jo, tam zůstal to, tam se šprajcnul, ono to asi sjelo. To bude asi sjeté ten vodní kámen, co byl nahoře. Tak já tam musím dostat frézu a tady to projedeme, ale projedeme to bez vody, abych na to viděl. No, to musíme. Takže frézu zpátky, sundám ze předu ten vlhčák. No, to je ta kurva, co se mě tady namotala v tom. To, co čučelo tady z toho odpadu. Mám taky nahraný. To jsem, když frézuješ na sucho, tak je to vidět, víš. Jakmile tam pustíš vodu, tak je všechno pryč. Musíme dostat mezi to. Počkám, tam na hodicíčko dolů. Jo, vidíš to, no, jo. On Pája vlastně teď neuslyší. Já tam zajedu a počkám, až přijdeš, jo? No jo, člověče, co pak se stalo? Už to neotíká vůbec. Jak to? Podej tu hadicu, hele. Já vás tady neslyším. Vy jste na vrchu, vy tam máte pracovní tuto... No ale s tou hadicou tady nic neuděláš. No, já jsem totiž to chtěl pročistit, nebo... No takhle to nepročistíš. Ale ne, takhle, dívej. Jdeš to Toma. No. Hele. Vyši jsou moje sranda, vole. Tohle to já vůbec nepraktikuju, takový, vole, hadicový porno. Teče ti to tady, no. Špatně zastavit. Proto mě to tady, vole, chtěli stoupit. Hadicový porno. Jako když to stoupí, je to dobrý, vole, ale takhle ne. Co bych za to dal za prdel? Já musím donést Rottenberga ze spirálou, to asi pravděpodobně něco prošlo dolů. Nebo to šlo to dolů, určitě to šlo dolů. Přes sítku, ale protože vidíš já to. to nejsem schopné zachytit všechno, já jsem to třeba vytáhl. Ale on ti, jasně. Spadlo mě to, já jsem tak ruku odlan strkal dovnitř, dívej, teď jsem strkal dovnitř, to už je celku čistý, ale... A budou ti padat ještě velký kusy, tam ještě velký kusy dívej jsou. se, tam stojí voda. No, já donesu to, Roťasa, musíme to podat tady má. Elektrika je tady, že jo? Jo.
Tak, Tome, prosím tě, pojď se mnou. A ti co vypadlo? Kameru nechám tady. Dobré zážitek. Ty vole, tím, jako jo, vyčistíš, ale když ti sedí někde sediment, že jo, v nějaké revizní šachtě, tak ty škvárek, vole, rozumíš, že Ne, ale to tak je, prosím a tě, ta já ti trubka je, pak nešlupnu ty sikovky tady. ale prosím tě, ta trubka je, víš, dívej, jeden problém tady byl, ale velké. Jak jsi to dělal, jak jsi to pustil na plný kuli, víš, co se dělo? To takhle vibrovalo. Já to cítím. A ono už je to možná vyrvaný z těch hrdel tam. To ono už bylo hodně předtím, no. Jako víš, tak jasně, ta elevace. Ono, když to dělal pomalu, tak to šlo, jak jsi to Ale pustil. pomalu já nic Já jsem nevím. to takhle držel a tak to se mnou lítalo. Pomalu já nic neofreduju. A to ještě nejedu naplno. To nejedu na 2000 No, otáček. A představ si, že tu mašinu to Dívej, přijde. to normálně tady už začalo, a i ten kamen A pošel. představ si, že co dělají ty mašiny, ty kote, tak to běhá na 2700 až 3000 Hele, otáček. víš, je to jezdí, zazděný. Tak je to něco jiného. Ale to Já tady to vím. lítalo, ta trubka lítala takhle. Já to jsem vím. mu takhle držel, já jsem to vím. vybroval Dobrý, Já dobrý. jsem- Tak bych pozor ten bedra a jedeme dolů. Tady u tohohle vždycky vzniká nějaký problém. Jo, u toho vždycky. frenování. No. Jako já to frezování dělám, ale nehrnu si, když nemusím, tak je to tohle nehrnu. A jak to čistíš teda? Jenom tu spirálko, jo? Ne, tlakem. Tlakem, Nebo já jak pak to můžeš takový- podívat, tohle, já mám furt tě mašinu jako prase, jo. Já mám jednu frezování na piču, no. Frezování. Já tam plním s koleno, To ono fakt z toho padalo, vole, bordele jak svíně. Jo, tak já to vím. Je to úplně jasné. To možná bude, že stačí duch na to zpěvalo. Ne, to nebude. Víš, to tam pěkně. Bude to na Vydrž, Páro, vydrž. Jednou to jsem natočí, rozemilé. To ne, natoč, natoč. Napichni mě na elektriku. To má 7 metrů, to mělo být To si bych chytal, jestli to je. Aha, no, jo, to musí jet, když je ten kontrol dá. Půl by snad mohlo stačit. A vždycky, ten borgal nikdy neletí navrch, vždycky valí dolů, vole. Když to nemáš kde vybrat, tak je naráz problém. Ideálně pod barákem nebo někde v baráku udělané servisní vstup, nejlépe nějaká čtveratá prostě revizní šachta, tam svedený všechny trubky, vezmeš tlak, dáš na to reverzní trysku, ty vole, to lítá na všechny strany, ale to potrubí, jak kdyby ho položili teď. Jenomže. Teda jsem byl kuřimi, pán koupil barák a 50 cm odřezu, měl tam teda jednu 87 stupňový koleno a pak měl mírně obločky, ale měl tam toho tolik, že měla problém, je tam prolez ta malá kamera, ta 14 mm. No já si 50 cm dolů a koukám, ty vole, říkám, to je 100, to bylo HTčko. A pak jsem přijel do KGčka, říkám, a tady už může být, tady je minimálně 100, ale spíš bych si typl 125 nebo 150. Říkám, a co já tady mám dělat? Nějaký servisní vstup máte tady? No a o ničem nevím, ale majitel plány nemá, jo a tady nakonec, ale nedostal jsem se tam, že jo? Jo, revizní šachta by měla být někde venku. Říkám, kde no, bývalý majitel říkal, že někde v tom kačírku byl, ten takhle zahrádka, musí pana šachta. Tam by se vozili na kapáče. Budete muset asi hledat, protože bez toho vám to nevyčistím. Říkám, já nejsem schopen 50 dostat dovnitř prostě nástroj, ale hlavně abych tam dostal sice hadicu možná, ale já si ho nepohnu. Je tam dřela kamera, která má 5 mm sklo laminou, prostě to je hrozný. Tam hlavně vidím úplný hovno, takže mě budeš asi svítit a budu tam pustíme. Ale já myslím, že máš super ovladačko. To má, to tam, no? Třikovky. To bylo 3 lidi,
mě poser. My jsme si myslím, že to udělá, že koupne pokoj, tak asi nebude. No, si mě rovněž musíte, Pájo. Já vím, co dělá Ledina. Já bych řekl, že ona už zabetonovaná byla. Teď se do toho jenom trošku přisypalo a vzniklo z toho tady tohle, víš? Takže si tím nedokáže provrtat hlava s tvrdokovem, to není dobrá zpráva. Tady menší dáváš? Nedávám, dávám křížovou, no, ale já stávala s tím tvrdokovem. Nějakou menší máš? Na tuhle spirálu? Ne, no mám 22 mm pero, ale nic, to je prostě jenom takový sondážní, nebo navítávám předmětu, že jo? Jirku a potom učí. Tady se čtyři vody tu mám, na sekání. To je na sekání. Na sekání dolů. Kolik tak tím bavit, jo? Asi. Tam to je v tom patkovým kole něco je dole. Podle mě. To tak něco menšího, něco A jo, to je tvrdý. No, dole bude tvrdé vodní kámen. A ten opravdu jako fakt tímhletím ne. Oleštěný to není, tam je prostě vodní kámen, který ho já ani dvíma. Tam ideální je tady ta hlava s tím protokolem, anebo potom musím z vrchu senést tu frézu. Nic, první asi doděláme vršek. Jasný, to už to nezapadá, tak to je jedno. To stejně to sem bude padat, jo, takže jde tam sítko, doděláme první vršek, já to udělám bez vody, jenom to prostě čistě spadne dolů bez vody. Ty to tady vybereš a pak odsud pojedeme dolů. Pak odsud já donesu z vrchu frézu, nechám tam jenom ten vrták, co tam je, ten tvrdokovové a pustím to dolů to, no tohle je nad rámec A i dolů je to spadne. to je nad rámec toho, s čím jsme počítali, no, tak je to starý, že jo, tady ta litina vede dolů a tam je vlastně patkový koleno, litinový, který se někam stáčí do něčeho. No a je to podle mě zúžený, protože nejvíc toho bordelu se zachytává právě tady v těch ohybech. Vlastně, jak to čistíme vršek, ať to máme, jak říkáš. Jo, stáhneme z vrchu, aby prostě to potrubí až na vrch to bylo čistý. Já mám frézu, pak sneseme věci dolů a vymyslíme, co tady s tím letí. No, když tak... Dobrý kluci, veďte na vrch teda... Když tak kousek od svým vysavačem a zkusím tam nalít kyselinu, jo, to už je... Ne, to je tvrdý tam, to je tvrdý už. No to je jedno, kyselina sírová si poradí s prvním potrubím, no. Jo? Jo, navždycky.
Pojďte za mnou. Odkud je to už potom vlastně to, co jsme utrhli, ne? No, Takhle. to je celý až dolů. Teď jsou ve 2,24 m, takhle to vypadalo celý to potrubí, až dolů, jo? Tohle je vlastně, takhle to potrubí vypadalo celý. Toto už je potrubí, takhle by to mohlo ve finále vypadat, až to dočistíme. Až to teda tady dočistím, no co to udělá dole, fakt nevím. Tak, jdeme šlápní, já to tady oddělám. Jo, tady se bude, a tady ve spodním patře jsem vytáhl na připojení vlhčený ubrousek. No, mě dojte, jasně. Dívej, jak to padá, hele, dívej se. Jsem zrovna uspal u sousedky, ho. No, nepřipojená sousedka, ho. A ono to má vepředu ten vrták, víš, tak já to postupně navrtám a... Tak. A je to. Podle mě, počkej. Pájo, vypadl ti tam bordel? Jo, jsme dole. Jsme dole. Já myslím, že to bude dobrý. Šlapni, Tome. Ještě bych to možná projel, jenom tak víš. Hele, já to chci propláchnout a projet kamerou. Jo. Jo, teď už to nemá cenu. Slyšel jsi, jak to vibruje. Že se mu to celý třepalo jak ratlík. To nemá význam to zatěžovat. To je nevýhoda těch šachet. Když to máš ve zdě, je to úplně něco jiného. Paráda. Tak mi tak tam dejte to, tak to, vlastně mi to nepropláchne teďka. My to nepropláchneme, no. Tak. Ne, nepropláchneme. No, nepropláchneme. Máš recht. Ale můžeme aspoň natočit nebo zkusit se podívat, jak to vypadá. To nepropláchneme, protože Pájovi to vyteče tam dolů. No to už byl ten zábrdel někde, že? To je čistý. A tady je to rozemletý, ale... No, to už je to vyčištěný pěkně. Jo, to bude vyčištěný celý. Tak to je krásný, tady to no. Ale tam byl jenom ten jeden kus. A tady už se díváme dole na hladinu, vidíš? Jo. Jo, tady už je vidět ta hladina. Jako já ze své strany to potrubí mám prostě vyčištěný. Tady je ještě bordel, ale to je hele, tady je někde čistící kus, já už jsem potom, počkej, moment. Kde je ten vstup toho? To je tak od, tady už máš sítko, ne? Tak to je tak od 2 metry vejš. Ne, mě spíš, já nevím, ta hladina se drží pod tím, já nevím, jestli už klesám pod ten čistící kus. Ne, tam máš sítko, divně. Jo, tady je sítko. No a tady tohle už nedočistím, protože tady je někde ta trubka. Doufám, že se mu neukřopnul, ale to teda snad ne. To je od to, když tak by se tam dalo, jestli to dole. No dobrý, ale to můžu... Jo, tady je, hele, vidíš ju? Jo.
Bílá, pádám to ruku. Tady je. A to já k tomu nemůžu, protože to přesně nevíš, jak ty řetězy jedou. No jasně. Jo, to já kdybych to projel durch, tak to rozmrdá úplně na sračky. Takže tady je to sice načechraný, ale tam to lepší neudělám. Nebo můžu to zkusit, ale... Tak aspoň na malý otáčky to zkusí, jestli se tam dostane. Víš, a ty to... OK. Klid, tak hele, dívej. Dívej, tam dole, jsi schopný to ubourat a když tak to celý předělat. Jo, počkej, já tam spustím kameru a zkusím to tady přemotat. Protože tady je někde, to je jak jsem na nějaké zakázce kontroloval třeba 30 metrů potrubí. Jo. Počkej, já ti s tím možná chodbu. Ne, dobrý. Tak já si myslím, že by mohl být problém tady v tom namotávání, že se to namotalo. Dobrý Pájo, já vím, já potřebuju výdrž, já si tady vymotávám kameru, abych si ji mohl namotat zpátky, protože mě tady vyskakuje z kolejů, mám blbě smotano, víš? Pane domácí, jste tady? No. Ano. Pojďte se podívat. Já už tam kameru znovu strkat tady z vrchu nebudu, hele. Dívejte se, toto je dole, tady máte vyvedený kondens, odkotlený spíš, tak já jsem těma řetízama dolů nezajížděl. Jo, ale dívejte se, takhle to potrubí vypadá celý. Jo, na to, jak to vypadalo. Já tu kameru nebudu úplně vytahovat, protože já musím ještě zajet řetězama dolů. Tady zůstal nějaký zbytek, ale to je rozdrobený, jenom to není opláchlý. Protože a hlavně tady je napojený sousedka, takže ty řetězy se mě takhle vychýlí do strany. Zázraky neumím. Jo, to opravdu, když prostě, to se víte, jak to myslím. Takže já to nechám takhle. Sjedeme ještě dolů znovu z toho frézo, zkusíme dofrézovat tam ten zbytek a musíme začít od spod. Protože, no, a bez řetězu, tam musí jenom ta hlava. Tam musí jenom ta hlava a budeme se modlit, aby to patkový koleno si dalo říct. Protože zatím teda ten Rottenberg si s tím neporadil. Což mě docela zklamalo. Počkej, a ty tady tohle, co bylo na tom boku, to nedočistíš? To nemám jak. Tam to ujvádě. No, protože ono si to roztáhne přes tu odbočku, víš? Ty řetězy, oni ti vyhnou, jo, protože to vlastně drží to potrubí to drží. To stejný koleno, když to jedeš kolenem, tak jedeš vždycky po kratší straně. No, jasně. Ta další se nevyfrézuje. Jo, možná by to šlo třeba s nějakýma kartáčama nebo s něčím takovým, víš, kdyby tam byly kartáče vystředovací, jenomže zase tím si komplikuješ celý ten pohyb a hele, malý otáčky, takže přepínám to na jedničku, takže budeme mít maximálně nějakých, myslím, 550 nebo tak nějak. A já se hlavně nesmím zavrtat do toho sítka. Pájo! Jak to dělá teďka už? Vytáhni to sítko ven! Vytáhnout sítko ven, prosím vás. Sítko je asi pryč teda, takže já to projedu. Já nedosahuju na stěny. Tak dej točky, no, vidíš. A už jsem vzal, ne, zůstalo to tam celý. Dobrý, stahujeme a hotovo. Jo, tady z té strany hotovo. Jdeme dolů a zkusíme pustit jenom vrták, který na tomhle opatrně dolů, protože tam co mě spadne, tak já to nevytáhnu. Počkej, a toto teda, myslím, že to je PPR-ko? Asi jo, ty vole, co tam je? No, asi tam je něco vyvedeného, ale to je jako na tím čističem, že? To je, podle mě je to kondens, odkapávač z toho kotlu. Ale to je turbo ještě. Víš, to není kondenzák. Aha, to já jsem se nedíval, jo, to jsem si nevšiml, tak pak nevím, co to je. Nevím, kluci, No radši to tam necháme. To je kluci na vás, jako jo. Takže fekálnici, tady na vrchu hotovo, stěhujeme se dolů, musíme zkusit uvolnit to patkový koleno. Takže takhle, hele, takže jeden instalatér, druhý instalatér a čučkař. A jdeme na to, no. Pojďme do toho. Takže zkusíme to uvolnit frézou, uvidíme, co to udělá. A jo, si být tam prosím tě toho baterku, aby jsme viděli, jestli ta voda nahoru nezmizí. Ať tam nehudlám, jak ty dít, no.
Čím to nastaví na 4, ale mi se nechce vést. No, tam je. Teď já si dobré, jak to mám náplň. Ne, žádnou vodu, já tě dám vodu. Máme vodu. Ty řešíš všechno vodou. To by se doma topilo děcka, ty tady přijímají vodu. To je vodu. Prvně chci podívat, do čeho jsme vůbec vlezli, jo. Jestli s tím budu dělat něco jiného. A hlavně bych tam nelil vodu, a kdyby tam toho fakt bylo hodně, tak tam radši naliju kyselinu. Aby to rozpustila ten vodní kámen. Vlastně tady nahrávání zapnu a umluvat to asi nebudu, to nemá. Nebo chceš vidět, jak je to daleko? Ne, to Já myslím, že tady je to hned v patkovým koleně. Tam není asi co splést. No jasný, podivé, hele, kusy spadený. Spadený kusy. Tu kameru tam nejspíš neprotlačíme. Můžu to zkusit, ale myslím si, že tam neprojde. Hele, člověče, prošla. No, ale neprotlačím tam řetězy. No, protože ono tohle tam asi bylo, to se zahákaly ty kousky. A No. tím to vypadá, že to čistý, že? No. Trošku jako. Těžko říct, nevím. Tak to rozumím, ale nemá. To uvidíme. Jenomže, čím to chceš ty vole rozemlít? No těma řetízkama. Jenomže já bych se potřeboval dostat těma řetízkama před to. A jo, to je pravda, jo. Víš? Dobře. Nebudu časem. Skoč do auta, otevři ty boční dveře a když se otočíš doleva, tak na prvním háku visí další takováhle ohebná hřídel. Tam jsou čistě jenom lehký řetízky, ale to by mohlo zmáknout. Toto budeme dělat pod kamerou, protože je tam dobře vidět. Já ty řetězy potřebuji dostat přes to. Doufejme, že to projde. Protože to jsou řetězy do 100, to by mělo projít. Když se dostaneme. Tady je hlavní ucpávka. Další možnost je kyselina. Kyselina vlastně melt, no, kyselina sírová. Ale do té rytiny se mě s tím moc nechce. Ono je to zúžený, to potrubí a udělalo to, co to udělalo. Já budu muset možná před ty řetězy dopředu přidělat tu navrtávací hlavu, ještě nevím. Nic, já to zkusím vytáhnout zpátky a... To je zacpaný úplně celý. No, je to zacpaný, no. Je úplně, jo. Je to zacpaný, ale to je prostě, to tak je. Vysekat to, to je blbost. Je to vodní kámen. Cože? Vysekat to. Ne, proč bys to sekal Pájo? Zatím, hele, takovéhle věci se dělají až úplně jako v finále, víš? To je, nemusíš sekat, když nemusíš sekat. Jasně. No je dobrý to vyzkoušet a pak teprve, až jako už je to úplně v prdeli, tak pak teprve sekat. Kdybyste to chtěli dělat, tak já vám klidně řeknu, kde to koupit. No, já to vám přinechám. Že jsem říkal, jako potom do komína, ty vole, jsem byl ven z komína a udělal mi to, jak jsem zastavil, ale jsem ty řetězci odmotali letění na střechu. Jo, tak To se dá fakt koupit, já vím, že to prodávají snad možná i na nějakým, já nevím, Tému nebo něčem, Allegru nebo něčem takovým, ale já to mám teď nevím, jestli řeknu správně, z Holandska, z Nizozemska nebo z nějak Finska, z nějaké takové firmy. Já jsem se učil instalatérem, teďka budu dělat zkoušky na plyn a já mám dělat tady tyto práce, který bych dělal rád, ale já jsem investuju věci do takového spíš vzdělávacího procesu, abych nebyl tohle. Takže tohle je dobrá věc, ale určitě jako... No plyn, no to byste se mohli stavit ke mně a konečně mě opravit ten plynoměr před barákem, kde mám už asi 4 roky 5% únik. Jo? No to je dost, no. Jako potřeboval bych to opravit. No, Víš? jasný. Máme 5% únik, to mě napsal, když tam dělali nějaké protokoly, tak tam měřili tam 5%. Říkám, ty vole, já mám peněz dost, ne? Jako samozřejmě bych to potřeboval opravit, že jo, ale říkal jsem o tom vlastně kamošovi, který má bráchy, který dělá revize, vyloženě plyn a tady tohle všechno na to má. No, už je to půl roku, furt se k tomu nemá. Budu v žádném případě, jo? Co? Budu nic. Zatím ne, já tam potřebuji vidět, víš? Dobrý, Pájo, dobrý. Dobrý, já tam budu si kameru ještě. Moc rychlé. Já se snažím být taky rychle, ale spíš, když je to takhle, tak potom pracuju na přesnost, nebo já nevím, jak bych to řekl. Radši pomalu, než něco pokaňkovat.
Tak hele, nahrává se to, teď uvidíme, co to dělá, no. Ti spadl velký kus a ten se asi vzepřel v tom koleně a na něho se začali nabalovat další. Tak a teď tu vodu, kluci, teď tu vodu. Já si vytáhnu na kameru, abychom měl zajebanou, protože stejně tam potom budu muset dát zpátky. Teď tu vodu. Jo, promiň, Pájo. Ale já bych řekl, že... Můžeš. Tak já svítím. Dobrý, ty máš zasunutý, tady se podíváme. A vypadá to, že to otíká. Je na prdu to má. Máš na prdu? Sešeš úplně dole. A jo, kosek se posun. Ne. Dobrý, hele, OK. Teď nevím, do prčice si seš dobrý. Já budu takhle a necháme to být a já to ještě roztočím, jo? Nech tam ty vodu. Nebezpečí zažehnáno kucí. No. Myslím, že už to bude dobrý. Tam mi to dává dál, No, bez problémů. Dobrý, já dál nepojedu. To nemá smysl. Víš co, tam bude akorát bordel, akorát s tím budu stávat dolů, že jo? To má význam, takže moje vrtákové nastavení se vyplatilo. A je to teda čistý, myslíš, že to bude vykonat? Pájo, to poznám za chvilku, já tam pustím kameru, jo, ale musíme zastavit vodu. Tak to ještě upláchneme od vrchu, ne? Co? Ať to upláchnu od vrchu. Jo, to jo, Pájo, to tahávám dobrý, můžeš. Vytáhnu a otřu hlavu. Tak, kusím. Nebudu se dívat na vrch, vidíš? Nebylo kurva to. Tady to je, hele, to je trubka. Vidíš to? To je, kdyby to byla malá trubka, tam srčená normálně navrtaná do potruby. To si děláš nahoru, jo? Jo, a z vrchu to samozřejmě potom bude chtít vypláchnout, jo, ale tam už jsou jenom na stěnách takovýhle nárosičky, jinak už tam nic není. Jinak už je to v klidu. A je ten spodek teda? Tam už spodek. Ach jo. Vydržte kluci, já z toho se třepu vodu. Mě to furt stíká na čočku. Ale kde je to koleno? Není možný, jsem tím ještě neprošel, já jsem ho neviděl. Ale už ležím na stěně. Tak to už ležatá. Ne, já bych řekl, že je to ležatá, no. Jo, to je hrdlo, to je podle mě kamenina, je to ležatý. Kamenina, no. Já to koleno jsem nenašel, tak to musí být tohle. Tohle je to koleno, chlapi. No, tohle je to patkový koleno. Takže hele, nic lepšího tam nevymyslíme. Co tam chcete nic jiného dělat, vole, a co s tím máme dělat? Já jsem byl dál vevnitř, než je ta kamera.
Jo. Já jsem byl To určitě, je jako myslí takhle ta kamenina a teď to není ještě takové nános nějaké tady. to nevím, to je nějaké zbyteček něčeho, ale hlavně ten průměr, jak kráva se na to podívá. Jo. A já bych se vůbec nedivil, kdyby to byla nějaká revizní šachta předtím. Myslíš, že je to možný? Není. Nějaká zvěžení. Škoda, že to nemůžu takhle nahnout směrem na vrch, hned bychom viděli, jestli tam něco je nebo není. A ani to neutlačím, jo, tady jsem skončil. Nevím, to je nějaké lehké bordílek. To se spláchne to pryč. Jasný, to vůbec to nebudu řešit, tohle, hele, je to uvolněný. Je to uvolněný. Nazdar. Dobrý. To můžeme propláhnout vrchu, hadit co víš, pustíš a... Ne, to se spláchne, to propláchne. A my jsme to z vrchu propláchli po většině, tam akorát Jo. vlastně takhle. Nepropláchli jsme to poslední frezování, protože to nemělo tady daleko motic. Tak aby jsme tě nevyplavili, tak jsme to nedělali. To má Ale, důvod ještě, a to je pročistit celý, jak to vyjedeš. ale tam stačí na vrchu fakt spláchnout a hotovo. Paráda. Hele, fekálníci, takže já mám hotovo. Chlapi, zamávejte do kamery. Takže se mějte a zdar na další zakázce.